My pojďme zpět do bazénu na dráze číslo 3. V této chvíli ve vedení. Kdo pak tam je, Radku, ve vedení? Dráze číslo 3 aktuálně Jakub Husáník z Dařského sportovního klubu Frýdek Místek a také Jakub, který potvrzuje, že frýdečtí mají tady v Ústí nad Labem velikou formu, i přestože museli jet přes celou republiku. 1:13:49, vítězství první rozkladby pro Jakuba Husáníka na dráze číslo 3, který zároveň také vylepšuje svůj kvalifikační čas z krátkého bazénu, tedy nový osobní rekord.